nám rozmohl takový nešvár. Pozdní příchody. No tak se na ně podíváme. Očima mizí, no to mě taky. Zorečky jsou mi prostě cizí. Umocním se na druhou, mám problémy se školou, ne, že bych pomalé rystám, jenže se v průsedářů král.
Chlapci a děvčata, dámy a pánové, teď máte krásnou půl hodinku na vydýchání a můžete si třeba zajít na občerstvení tady nebo ven, kde se dá i posedět. Kdyby někdo chtěl navštívit